Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Simíku a dneska tady budeme mít asi poro, to tak vypadá. Mám ještě bonbon, takže dokoušu. A protože už máme, budeme rodit za otazníky, takže dneska si budeme už rodit. Udělala jsem improvizaci, pokojíčku. A nej, to tak až tak zlý bych řekla. Tady už mám jakoby přichystaný na to, až vlastně bude mít batole, což bychom udělali asi rovnou. Nebo chvilku, aby bylo mimča, pak rovnou batole. A taková jako improvizace je to dobrý, ne, si myslím. Jinak, tady jsem jenom dodělala ještě zábradlí, jinak jsem to neupravovala, to horní patro. Michal si takhle nechala, nějak jsem si na to zvykla. Ale trošku mě štve, že vlastně ona mi dává věci sem, přitom by je mohla dávat sem. Trošku nechápu, ale dobře. A jo, ještě tady má oblečení, vidíte, toho jsem se ani nevšimla. Teďka jsem naštěstí opravovala pračku a naštěstí mi to nezačalo hořet, což je úplně super. A jinak myslím, že tady to máme postaru, jo, dodělala jsem tady židličku. Jinak taťka zrska, tak už jsme zase trošku pokročili v atletice. Teďka mi všichni budou se probouzet, ale samozřejmě on si musí udělat vlastní jídlo. Takže běž na zá... Jo, Havan už tam je, byl nějaký rychlej. Tak se vylulej a uděláme si snídaní. Mamka, ta potřebuje záchod taky, takže jde dolů, ok. Dobře. Tak on zatím uklidí to oblečení, protože jak tak koukám, tak ho tady máme úplně všude. A že jo, když to krásně voní, tak to rovnou uklidíme. No, já teda jdu dělat s ním snídaní, protože že jo, jsme vegetariáni a potřebuju vegetariánsky jídlo pro něj. Ona si dá úplně cokoliv. Tohle má dvě hoďky. Super, tak si to dáme. Už jsem si myslela, že smrdí. Trošku mi to tak přišlo, že tam byly zelený obláčky. Ok, nebylo. No, sní asi když... Ok, tady furt připravuju věci. Vypadá to, že tady asi budeme testovat komponenty, protože budeme pokračovat dál. Vyrobit. No, já si zase nepamatuju, kde to je. Kdeže se to dělám? Chci experimentovat komponenty. Ok, tak jsem asi jenom slepá. Ne, ne, ne. Jo, tady. To jsou tak experimentální komponenty. Dala jsem jí to, že jo. Jo, dobrý. Ha, boha. No, jeho dáme sem. Jo, my dneska máme volno, proto nikam nejde. No tak to budeme pracovat. Na svých dovednostech samozřejmě. Sakra, tady mě to teďka mátlo, jak je to zelený. No dobře. Aha, a ona jde do práce. Tak dáme práce z domova, protože chceme vidět, jak se jí to narodí. Nebo půjdeme asi do nemocnice. Výjimečně půjdeme do nemocnice, už tam dlouho nebyli. Ani se novýho tady není. Nevadí. Takže, jo, tohle to potřebujeme. Haver, dobře. A já jsem ho už jako to jednou předna, teda dělala, ale nešlo mi to, jakože tohle dělat, nebo prostě se mi to neudělalo, už jsem to říkala, myslím, že v minulém díle, a jak to, že tohle tam mi najednou jako necvičí, jakože se mu nechce. Šmůla, šmůla, musíš. Jo, ale myslím taky ho nám trénovat charisma, což máme jasný tady. Takže je procvičovat řečení a zase dáme, máme sakravana nějak pere, nebo on mi to neuklidil. Jednoho z toho, asi spíš, že mi to neuklidil, tak to uklidí ona. Trošku to možná vylepšíme. Sice jo, mohla bych si udělat, jo, aha, ona tam, už vím, proč tam nemůžem, já to mám vlastně zamčený. Tak to přesuneme, tak to uklidíme tady. Taky musíš to tam dávat, když to máš zamčený, bože. A jdem se dolů vykoupat a trošku s ní něco budem dělat, ať má lepší náladu. Jinak přemýšlela jsem, že jsme si mohli pořídit kočku nebo psa, ale to bude rozhodovat na vás, takže mi určitě napište do komentářů, jestli chcete kočku nebo pejska. Pak uvidíme, že jo, co bude v rámci možností, co budeme adoptovat, nebo co tam vůbec bude v nabídce. A už bys mi mohla zlato jako rodit. Tohle ten už bude mít charisma, super další úroveň. Pátou, já jich potřebuju 7, myslím, že. Jo. Nevadí. To bude prostě pracovat. Otevřít děšní děšní.
Dobře. Jo, všimli jste si, že je podzima, sněží nám tam? Divný. Ale nám začala rodit, tak se nejdřív nasíme, ať máme trošku víc síly. A pojedeme do nemocnice. Ještě kde to je tady? Mí dítě v nemocnici. Vyrazit společně, poslat jsem to vyrazit společně samozřejmě a vezmeme jí taťku. Sice jo, mohla bych brát i mamku, nebo jakoby babičku s dědou, ale vezmeme jenom taťku. Já si tady zapsat na recepci. Chce si mi na záchod, takže si jdu na záchod, sice nevím, asi tady jenom. Vždycky mi přijde prostě komický, jak oni hned přijdou a už jsou rovnou jakože převlečený. Nevím, je to prostě divný. Aha, ona jde rovnou na sel. Tak nevadí ho. Jo, ona to má plný, tak super. Teďka sem dojde asi. No jo, doufám, že to bude jedno dítě, dvě bych nechtěla. Jo, tohle mi přijde taky dost komický, když prostě to nevypadá jako, že by měla rodit. Spíš jako kdyby měli vzít slepák, nebo vnitřnosti, nebo tak něco. Ha, holčička, sakra, já jsem nepřejmě šlila, oh man. Tak tady něco, co by šlo, ne? Ježiš, to se zase hrozný jména. Jednu dáme Teu, super, máme jednu holčičku, jmenuje se Tea. Krása, myslím si, že úplně super. A dojedeme domů a možná ji necháme rovnou vyrůst, protože mě zajímá, jestli bude hnědovlasá nebo zrzavá. Trošku se obávám tý zrzavý. Možná bych se taky mohla, že jo, najíst, když jsem si tady to jídlo udělala a on bude rovnou spát. Já mám aspoň energii. Možná v tomhle tom je výhodný do nemocnice, že máte pak tu energii. A úplně super, už se mi tady hezky o ní stará. No já asi rovnou dám, že ať má narosky, že prostě... K čemu vám je tady dítě v té hře? K ničemu. Řekněme si to na rovinu. Ne, ona je zrzavá. Brz výdavá. Dej mi přebíst. Dej mi přebíst. No. Ale vypadá to, že bude mít asi možná i modrý oči po tátovi. Vypadá to tak. A má velkou hlavu. Nebo to se mi asi zdá. Ale vlásky dám nějaký roštovení. Dredy? Kdybych měla si dreddaře, tak proč ne? Ale asi dáme tohle takový roštovení. A samozřejmě jiný oblečení. Něco roztomilého. Vy tady, no, je tady krása. Tohle roztomilí. Dáme jim už růžovou. Ne, fialkovou. Vypadá to, že má super všechno zelený, takže jsme jí mohli učit něco. A už se tu, co tam jenom, jakoby, uspačtení. Nechceme jí hezky s tom. My chceme kartičky učit základní potřeby. To si myslím, že je důležitý. A tohle je zatím během toho asi vymažu a můžeme jí tady udělat možná nějakých sedání, to by šlo. Nějaké rostomilé by tady nebylo. No, třeba tohle, to je rostomilé. No, necháme je asi učit. Teďka ten se nám aspoň vyspí už za chvilku a vlastně nech půjde do práce. Ona vlastně jde taky do práce. Ale my vlastně můžeme se učit být doma, takže to je super. Jakože, kam jdeš? Já jsem chtěla, aby si ji učila. A třeba jako učit chodit, ne učit mluvit. To je... A musí se nechat, že má furt dobrou postavu, tady mám to. Je prostě kus. Ježiš, já jsem teďka úplně čum, já jsem zapomněla vůbec, že mám ty rostliny. No, tak to se o to musím pak starat. Možná bych ji nechala... Na záchod, ok, tak budeme dát určitě záchod. A... Pak se musím starat o tu zahradu. No já jdu asi spát s ním, protože úplně má hroznou tu. A
Ta její dcera by se mohla učit, co to je. Ne, běž zpátky, říkám. Nestarej se o ní. Jde spát. Bude si starat o ní chůva. Nebo komorňák. Ne, třeba pohádku třeba. Starat se. Pochovat. Mluvit s cizím. Já vlastně tohle to máme úplně poprvé, takže máme nějakou interakci s dítě komorníka nebo majordomusu a dítěte. To je takový jako, něco neví, jo. Pomoc, počkej, major, jít spát, úkoly, přistala se o nezvěř. Ona se měla asi ale teoreticky o to starala možná o tohleto. Sice asi špatně, ale starala. No tak to všechno si prodáme. Že má kdo ti volá. Dík za přírůstek. Všechno prodáme, tohle dáme na úroveň 2, kterou nemáme, protože se o to nestarám. Dobře. Co chceš ty? Ty chceš spinka, tak jdeme uspat. Uspat je čtením. Jaha, on už má taťka, ok, tak ji uspíš. Aspoň s ní má nějaký kontakt, že jo, ještě ji neměl. Proč s ním nejdeš chrápat, boha? Jak jako, že se tam nemůžeš dostat? Proč se tam nemůžeš dostat? Tak já to dám takhle, tohle posuneme sem třeba. Už tam budeš mít víc prostoru. Je nějaký vybíravej. No, konečně. Málo prostoru. Jo, vlastně jsme se tady minule trošku to. A tady z toho krkám. Trochu se znovovali vlastně s těma včelama. Super, super. Pak si dojdu na záchod. Uspíš jí už tím čtením. Jo, aha, moc musí se jít na druhou stranu, nebo prostě ta druhá strana nevyhovovala. Bože, musí být tak náročný. Asi jo. Krása uspínka. No já se možná s tímhletím najím. Já ona furt dělá jídlo, ale tohle ani nedodělá. Nebo jsem to nedodělala já. Jedno z toho. Počkat, on to jíst nemůže. Vzít si porci, neber si porci, ty vář. To prčic, ne? Tak si uvař něco jiného. Jsem zapomněla zase, že je to vegetarián, čo? A, s ním je to náročné. Má kdo je tohle za ženskou zase? Ano, teďka mi. Ne, budeme si povídat, oni si vůbec nepovídají, všimli jste si? Teda já aspoň jo. Vůbec si nepovídají, kdyby byli dva cizí lidé. Možná jako teoreticky jsou. Že vlastně, udělali jsme si jenom spolu dítě. Pepe moje zrkso? A ona ještě nezná jeho vlastnosti? Už jo. Možná bych se mohla zeptat na tu práci, že odsudila. Ona šla spát. No dobře, dobře, běž spát. My půjdem chrap taky, že jo, počkáme si na další den. A opět tady máme můj oblíbený svátek. Tenhle svátek fakt nesnáším. Nevím, nikdy jsem to, ne to nějak nepobrala. A ty skřítci jsou plně... bych jim jednu vrazila, chápeme se. No, on, jo, ona se už dcerka probudila, je taková naštvaná, má hlad. Dobře, tak dáme. Kam jde táta? Jo. Dáme dát napít, dát najíst té. Sandwich se šunkou a sýrem. Myslím si, že major Doms už pro ní šla. Vypadá to tak. Super. Dobrý, ale beru já. Ha, zvítězila jsem. Možná. Nějaký to trvá, jo, dobrý. Vždycky mě přijde, kdyby se zasekli a jakože
Stojí a nic. A tak to, zasekla se mi ta hra. Jak tak koukám, tak možná ten záchod bych pro tu malou mohla dát sem. Tak furt nemusím chodit furt nahoru. Dám třeba sem takovouhle zrůdičku malinkou. Já tady mám ještě službu, já jsem ji ještě nezrušila. To bys mi ji měli zrušit. Zrušit službu služebné. Moc to na tom záchodě nejde, všimli jste si? Už ani poprvé to moc nešlo. Asi to není nějak zdatná a nejde jí to. Ale vypadá to, že zdrzou nech má rád děti. Což je možná dobře. A my mám dneska práci. Nemám, tak super. Učit mluvit. Sice měla by mít možná zábavu, ale třeba jí to bude bavit, jo? Spíš asi ne. Až teďka jsem si všimla, že tady mám dvě knihovny, které mi jsou na prd. A já jsem spíš chtěla jakože domek pro panenky. A trošku to tady možná upravíme, aby jsme to tam mohli dát. Knihovnu dáme sem. Dáme sem, super. Krása. Jdem si hrát. No, já to tak vidím asi lidi tak, že v příštím díle šmudlinu malou necháme vyjdem za dítětem a budeme mít šprtku. Nebo aby měla sami jedničky, aby byla kouzelně dítě a tak a musím se konečně naučit trošku tu zahradničinu. Právě mi začíná zima a já nic neumím a nic mi neprost, takže to je na prd. A už by ji mohli trošku zase povýšit. Takové na prd. A je blbý, že tady furt prší. Na prd. Takže se mějte krásně a uvidím se dalšího videjka, takže čus.